kvalitu práce paní Hanky hodnotím jako velmi dobrou. Chovala se celou dobu profesionálně, zároveň lidsky. Celý proces od začátku uměla dobře vysvětlit. A už na první jen informativní schůzce mi naznačila všechny úskalí, které můžou nastat. Takže od začátku jsem věděla, co mě asi tak čeká a do čeho jdu. Služeb paní inženýrky Derflerové bychom určitě využili znovu. Už jenom proto, že jsme byli s celým procesem velice spokojeni. Mně se asi na tom nejvíc líbilo, že jsem věděla dopředu vždycky, co bude. Takže jsem jakoby měla vnitřní pocit takového klidu vnitřního.